Střežím, kurva, instinct. Instinct. Ty čipy nepadají si jestek podle mě. Vytrolí to. Tady někdo musí ležet na zemi. Quest. A tady. Jak zůvnu tu mapu vypíčenou? Jo, aha. Jako když se na to podívám ze stránky aren, tak doslova se nic nezměnilo a krátce přidali 3 nový mrtka zbraně. Jinak zbraně jsou furt stejný a mapa je furt stejná, takže ta hra je stejná mrtka, doslova. Největší změnu má public, prosím. No dobře, ten parkour. Solary. To jo, tanky, já jsem tanky, a to je hezky, ale kde najdu? Mě přijel týpek v tanku. To bylo, to je píčena, že to bylo těch vzducholodí, ne? To je kundovina. Můžu ho zabít ten druhý koko, co cílí se mnou, prosím, nebo je totálně neschopný? Mám opravení na tank, mám vole upgrade na tank, ale nemám tank. Nevím no, co teď jako budou mít ve funku za výmluv ti kokoti, co jako předtím neuměli stavět. Když pořád budou hrát píču. Ty publiky jsou teď úplně jiná hra. Co nám můžu přeskočit jako ten shooter? Tak jsem jako nepřebyl. Jako nejsi v zeleně, zmrdečku. What the fuck, tak já jsem žít.
ta zóna jako docela bolí, ale... Jakože docela bolí, kurva. Já to nedám letět. To nedoběhnu prostě. Získal to SMG, nevím, Steve. Takže hra žádné přes obory. Obliky jsou tak pětkrát víc fun. Teďka s tím novým updatem. Minimálně dokud se tady nedá stavět. Nevím, mě reálně třeba ta hra baví víc, když se tady nedá stavět. Gunnar's SMG. Nevím, co to je za NPCčka, asi nový. Ty kokot. Tak z nějakého filmu. Co má to? Sorry. Já držím shift. Nevím, jako mě reálně ten public přijde fun teďka, když tam nedá stavět. Jak se tam bude dát stavět, tak... To podle mě už tak fajn nebude. Tady je fucking tank. Počkej, v tom jsou NPCčka. Havran spar. Nevím, no. Jako jestli týpci, co brečeli na tryhardy, co staví, teď to zapnou a i tak budou hrát píču, když se nedá stavit v publiku, tak... jsou fucking nuly. To fakt nepůjde pro ten lůd, jo? Kamo, takhle vlastně půjde zmenšit fall damage. Ty když budeš padat, tak jenom padneš ke zdi a vylezeš na ní. O můj bože. Ok, vezmeme double SMG schválně. Tohle je nový SMGčko, ale mě přijde dát dog shit. Mariko. Já jdu vyzkoušet ono, tohle je tohle mythic. Tak to doslova střílí jak minigun, no. To doslova střílí jak... Nevím, no, rychlej než Brutus minigun. Chat by rating moc, co koupíte, bet vás na můj sát sníky. Sát husband, thank you bro. Oh můj bože.